Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je pátek 22. prosince a od společnost XTB, zdraví Jaroslav Brita. Tak včera eh, po té středeční korekci jsme se asi na trzích trošku zvedli, takže eh, nakonec S&P 500% plusu, Nasdaq nějaký 23%, na už 0,9%. Eh, v Evropě nám ty indexy eh, spíše klesaly, ale nebylo to nic úplně velkého, bylo to pár 10%, i když třeba ty objemy v, v Evropě už byly docela dost podprůměrné, Někde až 30% pod tím strojním průměrem, takže se to začíná všechno tak trošku uklidňovat. Um, a ty tady se trošku vracejí zpátky, i když teda stále ještě to trošku máme, pár desítek uh, dolarů k tomu, tomu maximu na S&P 500, ale uvidíme teda, jestli se to ročkáme. To uh, no, je to v podstatě úplně jedno. Um, Každopádně S&P 500 sektorově, když se podíváme, tak včera uh, včera uh, Oh, všechno zelené mám dokonce, tak ani, jedno, ani jedna červená věc, tady není, uh, nejvíce nám tady z těch malých sektorů dostal automotiv, vidím uh, 3% semiconductor 2 25 uh, procenta. a s tím, že uh, z těch notových společností v indexu, tady se nám to hodně zelenalo, Uh, měli jsme tam třeba Nvidia 1,8% plusu, Tesla 3% plusu, Amazon procento, Alphabet procento a půl, uh, Micron 8,6, tomu se dostaneme, a uh, 6% Syntascorp a tak dále. Nejvíce růstové akcie v indexu, teda včera uh, ten Micron a taky VF Corp se zdá se potom jako trošku zvedá. Uh, měli jsme tam ještě ten Sintastra Carnival Western Digital a nejvíce ztráceli Uh, paycheck, Paramount Global, uh, Westrock, West um, ale ty ztráty nebyly zase tak velké, až na to, to ten Paycheck ty ztráta 7, uh, 7%. No, uh, k tomu Micronu, já jsem na to včera trošku zapomněl. Každopádně oni neportovali výsledky už v ve středu večer a teda včera otevřeli po těch výsledcích a docela pěkně se teda zvedli, tak jsem se na to ještě zpětně podíval a ta čísla byla docela fajn. Um, oni dokázali překvapit jak na vlastně top i na bottom line. Na tom bottom line to znamená, teda, že byla nižší ztráta, než se očekávalo. Mikron je samozřejmě cyklický, cyklický biznis, guidance byl ale docela dobrý a firma čeká, že se situace na trhu začne příštím v příštím roce zlepšovat. Když se podíváme na ty čísla Bloombergu, tak oni prodělali ten adjusted net income, tady máme minus 1,1 miliardy, takže opravdu to už je 1, 2, 3, 4, pátý kvartál v řadě, kdy jsou ve ztrátě. Je to opravdu jako velmi cyklická záležitost, tady, tady ta společnost. Víte, že vlastně Během letošního roku už jsou minus 6,3 miliardy dolarů ve ztrátě. V roce 2022 dělali 8 miliard 21,6. Takže tady to samozřejmě hodně hýbe s tím, ta cena těch pamětí. Každopádně v tom fiskálním roce 2024, který končí v polovině roce 2024, by měli dělat minus 750 milionů podle trhu. A v tom roce 2025 už trh čeká zisk nějaký 7 miliard. Takže tady to opravdu skáče strašným způsobem. A jinak, tady je pár grafů k těm jejím výsledkům, k těm jejím segmentům, tady tohle, nebo tabulka a grafy. Tohle jsou teda ty jejich D, D, DRAM tržby, vidíte, že se to začíná už trošku zvedat, po to je svaté stagnaci v těch posledních čtyřech kvartálech. A tohle jsou ty jejich NAND paměti, které se taky trošku začínají, začínají zvedat, ty už jako rostou, řekněme, trochu déle. Um, ty NAND paměti, to jsou teda uh, paměti na uh, dlouhou, nebo dlouhodobou úschovu dat, jo, klasické disky, SSD, flash a tak dále. Zatímco ty DRAM paměti uh, jsou spíš ty tíme, operační paměti, které data v podstatě vymažou po té, co se počítač vypne. A um, z nějakého důvodu, já jsem se díval, já docela zajímavé celá ty ceny, já to tady v Bloombergu mám, ale když, se ty, když se dáte třeba ty, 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 Uh, spot co to tady myslím. Představte si, i takové věci tady v Google najdu, jako je třeba spot flash spot flash spot price. Nevím teda, co tam mám dát, dejme tam třeba 512 giga. A, uh, a tady je cena, prosím vás, té paměti. Pojďte se na to jak, je to, jak je to, jako divoká záležitost. Uh, já nevím, v čem to je udávané teda. Ale to je jedno, prostě... Uh, Něco, co to je za jednotku? Je to tam napsané někde? To jsou teda dolary, ale za co? No nevím, to je jedno. Každopádně, když se podíváte uh, na ten třeba pětiletý graf, tak vidíte, že ta vlastně, jako ty paměti se v tom roce 2022, 2020, v tom roce, to, to low 2023 je v podstatě nějakých kolik? Když dáme tady třeba to, ten peak 21 tak nějakých 70% pod tím píkem z roku 2021, tady v tom roce 2020 bylo ještě dražší teda. Uh, takže samozřejmě tohle bylo, se projevilo na, tom, na, to, na, těch tržbách Micronu a na té, na té bottom line. A když si tam dáme ještě ty DRAM paměti, spot, tak, no já to dám, já, snob, já to dám jinak, já to dám tady, DRAM spot, a tady máme nějaký zase, 8 GB, 1 giga x 8, nevím vůbec, o co, tam jde, o co tam jde, ale dávám na tu první, protože ta je často nejvíce sledovaná. A tady tyhle se zase propadly pro změnu z toho píku 21 o nějakých taky 70%. Jo. A z nějakého důvodu ty NAND paměti teďka rostou jako výrazně rychleji v poslední době než ty, než ty D-ramky. A tady právě jde vidět i na těch, vlastně, na těch tržbách toho Micronu, jo, ty darávky se až teďka začínají zvedat, ale ty NAND už jo, už to se to chytalo nějak v, tom, v té, 323 A oni tam samozřejmě, nevím, jak to přesně mají s tou cenou, jestli to nějak jako dopředu kupují, takže třeba, že teďka ty ceny jsou nižší, nevím, jak to přesně funguje u toho Micronu. Ale jen to krásně ukazuje, jak je opravdu ten uh, business cyklický a že oni prostě hod uh, tohle to musí vždycky přečkat, když je těch pamětí na trhu moc, tak. Uh, tak ta cena výrazným způsobem klesá. Ale uh, sekvenčně, jo, tady ty uh, tačkový ty začínají jít docela pěkně. Jo, sekvenčně 24% nárůst u těch DRAM a 2,1% nárůst u těch, u těch NANS, které teďka mají. Takže, takže jo, pěkné výsledky, docela dobrý guidance dali na ten rok 2024 a asi se to začne uh, trošku stabilizovat, když se pojádáme na ty akce Micronu tak oni už se taky trošku zvedli z těch, z těch nízkých úrovní, Samozřejmě ta akce reaguje na ten vývoj těch pamětí a už to docela pěkně roste už nějakou dobu, jo. Letos, letos taky se to docela otočilo a v podstatě od začátku roku jsou nějakých kolik? Nějakých sedmdesát procent takže samozřejmě ten trh na to už reaguje. Takže to bylo docela, docela zajímavé. Potom, co bylo trošku horší včera, tak to byly výsledky na IT která reportovala čísla za ten minulý kvartál v aftermarket hodinách. A představte si, ty akcie se propadly o nějakých snad 10, nebo 12, ne skoro 12% v aftermarket hodinách. což byl teda docela jako solidní, solidní výprodej. Nike dala výsledky, které mírně překonaly EPS, nebo překonaly na EPSKU. každopádně na tržbách to bylo trošku horší, ty tržby v podstatě stagnovaly v tom minulém kvartále, ale když se podívám na ten report, tak tam zjistím jednu takovou nepříjemnou věc, to mám. A to je ta, že hodně klesaly tržby v Severní Americe. V podstatě propadly o 4%, ty tržby obuvy klesaly dokonce o 5%, což jako nikdo moc neočekával. Naopak ten růst v Číně byl pouze 4%, tam se čekalo, že ta čísla budou trošku lepší. A a, ale hlavně, říkám, ty tržby v té Severní Americe bylo docela zklamání a trošku to vystrašilo si myslím uh, uh, investory. I když jako se vlastně na ten 12% propad Mitra osobně připadá docela, docela velký. Možná trošku přehnaný, čekal bych, že se to dneska trošku sklidní, respekt to otevřená akci, ale uvidíme. Uh, jinak uh, ta čísla nebyla tak špatná, jo? ty výsledky na tom bottom line byly docela v pořádku, uh, Rubé marže dokonce rostly, oni oznámili nějaké, Uh, sporné opatření, které, jako, kterými chtějí jako, si ty marže podržet. Um, zásobím zásoby jim tuším nějaký 14%. Takže jako žádná sláva asi, ale aby se ta akce propadla 12%, nevím, to je šlo trošku přehnané, tak uvidíme, jak to dneska otevře, jak se to bude dál uh, uh, obchodovat, ale teda nějaký v, v tom aftermarketu uh, ty čísla jsou dali docela pěkně, takže to byla taky včera docela zajímavá věc. Uh, potom nám včera zasedala Česká národní banka, která teda rozhodovala o sazbách a tady jsme se dočkali tady nemám ty sazby, no tady jedno tady jsme se dočkali snížení sazeb o 25 bodů na 6,75 sazby v Česku klesaly vlastně poprvé od května 2020 Každopádně zase až tak velké překvapení to nebylo, protože prý ten kat očekával nějaký 12 z 15 respondentů průzkumu agentury Reuters, takže v Česku nám ty sazby začínají trošku klesat, tak uh, i tady máme nějaký pivot teda a uh, už teda rovnou, uh, rovnou ke snižení sazeb. No a potom ještě jedna věc, co jsem četl docela zajímavou. Uh, představte si, jaký je jeden z nejúspěšnějších sektorů uh, v Americe. Jo? Asi byste to neuhodli, ale mezi ty top sektory patří výletní lodě. Výletní lodě, jako je Caribbean Cruise Line, Cruise Line Norwegian Cruise Line, anebo Carnival. Tohle jsou jejich výkonnosti za poslední rok. A pojďte se na to, tak Norwegian jsou 60% plusů. Um, Caribbean je 140% plusu, a tady ten třetí, to je co? Royal Caribbean, já už nevím, no prostě to je, no, to je ta třetí, tak ta je to skoro 160% plusu. Výletní lodě, jo, vzpomínám si, jak jsme to tady řešili, um, jak by to mohla být, jo, spousta vás samozřejmě, jakých, jo, zmiňovala, že by to mohla být nějaká příležitost. Já jsem se tomu pořád bránil, říkal jsem si, že, že ty firmy moc nedávají mi smysl, no a tak 160% nárůst za letošní rok, tak vidíte, že aspoň že, že děláte dobře, že neposloucháte, jo. Každopádně já jsem se díval na tu, na tu valuaci, jo. A já teda nevím, jako jo, ale když se dáme třeba tady tohle, je to, to Carnival Corp. Tak se nás ta společnost po tom jako famózním růstu se prodává dneska za Jo, 24, k tomu si přidejte 30 miliard dluh, takže i 53 miliard dolarů a vydělává miliardu. Jo. OK, budíš, dejme tomu, že příští rok bude mnohem lepší a, že, a přes příští taky a že budou dělat prostě 2 miliardy. Jo. Uh, tak jako i na těch 2 miliardách se ten multiple je, já nevím, jakých, prostě. když vezmu ten, jsem ten enterprise value, nějakých třeba 25. Přijde to, při to, jako normální, tady ta ta, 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 valuace. jo, <laughs> firma, která v podstatě moc neroste, ani jako moc nemůže růst, samozřejmě, že ty lodě nejsou nafukovací. no, Tak jako za násobek 25 na tom i výčku. Můžu mi to je vysvětlit, jako, <laughs> sorry, ale já, já nevím. Navíc samozřejmě tady hrozí nějaká, jo, kdyby třeba přišla nějaká recese, nebo takový, třeba v tom roce 25 třeba, jo. Tak já nevím, mně to přijde trošku úlet. Um, každopádně, kdo jsem já, bych to zpochybňoval, že od začátku tohoto roku 140 160 um, akcionáři jsou určitě velmi spokojení a um, já nevím, proč to je tak drahé ty věci. Ale prostě z nějakého důvodu, z nějakého důvodu tak je. A jestli ta roli pořád na ceně, samozřejmě nezískává, ztrácí spíše, jo, takže to <laughs> no, je zajímavé. No takže tohle je ještě taková jedna zajímavost, jsem chtěl zmínit k tomuto tomu sektoru. A potom ještě poslední věc, co mě včera zaujala, a to je tady tato zprávička. Dozvěděli jsme se včera to, že Angola se prý včera rozhodla opustit OPEC kvůli sporu o produční kvóty, které jim OPEC omezil. A Angola patří mezi největší producenty v Africe, Celkovou produkcí kolem 1,1 milionu barelů. Teď jsou tedy mimo OPEC a produkty si můžou v podstatě navyšovat dle libosti. Samozřejmě pro světovou ekonomiku nebo pro světovou produkci ropy to asi nebude nic významného, to případné navýšení. Ale co i budou další členové OPECu následovat? Jo. A to je to téma, které jsme teď řešili už teďka nějakou dobu zpátky. Jo, že, že jim to moc super nefunguje teďka a ty kartely jsou inherentně nestabilní záležitostí. A pokud uh, všichni uvidí, že dotují Ameriku, která si vesele dál zvyšuje produkci, zatímco OPEC tu produkci snižuje, aby držel cenu vysoko, tak spoustě států se to může přestat líbit a Angola je možná první jako vlaštovka, uvidíme, co bude dál. Samozřejmě připomínám, že pokud někdo long ropa, long ropné společnosti, tak je v podstatě long OPEC. Jo. Takže si se sledujeme naštvou a, a zase to konečnou v ten trh, tak to bude utrpení pro všechny. No, tak jenom to potvrzuje, že OPEC jo, s dalšími katy možná produkce v podstatě se vyčerpal. Dohoda na dalším střížování kvot nebo prodloužení těch současných kvot může být docela problematická. Uvidíme, to se v tom směru bude odehrávat dál. Europa každopádně včera zase až tak moc mám pocit na to nereagovala. Byl tam nějaký lehký propadl, pak se to zpátky a držíme si pořád na nějakých 74 74 dolarech. No jinak, když jsme už tady, tak včera FX um, dolar nám trošku slábnul na páru s Orem, my jsme nějaký 1,9, levíti nebo už v podstatě téměř jedna desíti. Libra uh, taky lehce dokázala růst na páru s americkým dolarem, ale nic úplně zásadního. A ty ostatní měny taky spíš posilovala, než aby slábly ale ty zisky nebyly zase nějak úplně velké, kačka nějaký 22,30 na dolaru a na euro nějaký 24,60 zlato 2048, stříbro 24,30 ropu jsme se teda dívali a krypto nám trošku roste zase, Bitcoin už na 44 tisících a Ethereum nějaký 2256 takže uvidíme co se tady chystá na kryptu přes Vánoce Um, ale docela se držíme na těch, na těch uh, zvýšených budovních, takže uh, možná ještě nějaké rady uvidíme do konce roku. Tak, uh, to je víceméně vlastně všechno ode mě. Uh, dneska tam máme uh, britské malobchodní prodeje, máme tam HDP z Kanady, máme tam ten PCI, Price Index ze Spojených států a uh, osoba, to býde, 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 to býde, uh, zboží dlouhodobé spotřeby, prodeje a výdaje a Příjmy domácností v Americe, takže pár takových zajímavějších dat, ale asi už to nějaký větší dopad by na tady nebude. Uh, Futures dnes ráno v Americe vypadají vypadají následovně. Trošičku nám to klesá v Americe v Evropě, ale nějakých pár desítek procenta, takže. Uh, ale nic úplně velkého, takže tady zase jako velké ty nejsou. No, um, přemýšlím, jestli jsem ještě něco nechtěl, ale asi ne, takže udělám to všechno. A pojďme se teda podívat na vaše dotazy, které jste mi tady nechali pod včerejším videem. Tak, zdravím všechny, nevím, jestli mám jen pocit, nebo je to fakt, ale mám pocit, že o akvizicích, které už proběhly, nebo ještě jednou budou, je fakt dost. Je fakt dost. Je na Bloombergu i nějaký graf, který by tom potvrdil nebo vyvrátil. Našel jsem, že statist na statista, že M&A v dubnu 2023 je kolem 14 000 průměr, je kolem 50 000 za posledních pět let. 14 000. OK. No, ono se vám to asi zdá, že toho je víc, protože byl hodně velký klid teďka v, tom, v té první polovině roku 23, takže teď se to trošku rozjíždí, ale, ale pořád to ještě není žádná divočina. Ty sazby by musely být mnohem níž, aby se to pak jako, jako víc rozjelo. O žádném grafu na Bloombergu nevím. Tak, ahoj, děkuji za video. Chci doplnit obecné informace ke Google a k jeho, zest zeštíhlení, jak si sám říkal, tak díky AI může incident reklam v Google, tak i Meta vytvářet celkem dobré a efektivní reklamy, jelikož cílení a následné určení reklamy je automatické a není potřeba zásahu marketáků, aktuálně alespoň těch juniorních. Zatím Google i Meta dovolují vytvářet AI reklamy, i klasické reklamy s ručním nastavením, a přičemž z mé zkušenosti jsou AI reklamy trochu horší než klasické o Google, ale zase je efektivně zvládne vytvořit téměř každý. U Mety je to už dokonce naopak, a AI reklamy jsou zde o 5 až 10 lepší než klasické. Hm, zajímavé. A za mě je jenom otázkou času, kdy nebude možné vytvářet klasické reklamy a budou jenom AI, hlavně kvůli tomu, že je to takový black box, který nejde příliš ovlivňovat zvenčí a však bude dodávat výsledky, které budou tahat co nejvíce peněz incidentů a podávat, a dodávat výsledky, které budou uspokojivé. Osobně si myslím, že toto je budoucnost a že časem dopadne, odpadne firmám náklad na některé marketingové specialisty, kteří alespoň pro drobné podniky nebudou třeba. Jo, naprosto souhlas, tohle je vlastně prostě jednoznačný trend. Docela zajímavé, informace s tím, s tou metou, že už tam s výsledky jsou lepší. <těk> Takže díky. Tak, tady ještě doplnění. Dobrý den, doplním moje poznatky a pozorování ohledně nákupu fyzického stříbra. Při nákupu nového, takzvaného primárního fyzického stříbra se DPH nevyhnete. Dani se lze vyhnout v případě sekundárního použitého fyzického stříbra. Paragraf 20 zákona o DPH. Některé malé obchody včera jsou prakticky čistě v tomto zvláštním režimu. Jak moc a zda je to zahranou, nechť každý učí sám. A ah, to je zajímavý. Některé obchody původ rozlišují, například European Mint a bez Bullion. Některé stříbrné produkty si můžete koupit buď za plnou cenu z DPH nebo bez DPH, respektive DPH je uplatněno pouze na přirážku obchodníka. V druhém případě je třeba počítat s tím, a obchod na to někde upozorňuje, že produkt může být mírně poškozen, což vám nemusí vadit, pokud kupujete čistě kvůli stříbru nebo toužíte po starších ročnicích některých mincí slitků. Abych to zhrnul, koupit fyzické stříbro bez DPH lze, nicméně má to své nevýhody a je třeba být trochu opatrný a můžete mít i problém s výkupem. Pokud máte stříbro rád a plánujete ji držet, dlouhodobě 10 plus let, musí, ne, nemusí to vadit. OK, zajímavé, díky. Martin, já jsem nevěděl, že to takhle funguje, já jsem si to vždycky s DPHčkem. Takže díky za doplnění, super. Tak, tady pěkné svátky, já vám taky děkuju všem. Uh, uh, tak uh, po včerejším komentáři ke krátkým bodům jsem se koukal na iShare Treasury Bond, 01 u TIS, u CITS a když jsem koukl na holdings, tak zde uvádí, že pouze 36% jsou v čem se drží zbylých cirka 63%? Mohl bys uh, popsat, jaké jsou hlavní rozdíly, výhody, nevýhody držení dluhopisů ETF proti opravdovému dluhopisu? A uh, share treasury bond, ukažte. Uh, to by tohle, jo. Jo, to je to i Beno no jo. Tak tady máme ty holdings. Tady jsou teda všechny věci, co mají v tom fondu. No, akorát já tady nevidím úplně všechno. Já to stále úplně nepoznáme. Tady je všechno, no, jak treasury, tak já nevím teďka na co úplně narážíte. No, vypadá, že to. A... Ah. Já nevím. Podle mě tam je všechno, jaký ty byl jsi, ale jako nevylučuju, že je tam nějaká syntetika třeba, že tam mají nějaké svapy, prostě nebo něco takového. Každopádně ty, ten růst je nějaký 4,88%, takže ten výnos jo, tam je docela vysoký, na to, že jsou 0 až 1 a pravděpodobně to je 100% zainvestované v něčem, co ten výnos nese. Jo. Um, ale říkám, nevím přesně úplně. Jo. Já bych předpokládal, že to má jenom ty bilsy. Uh, z toho, co jsem tady vygooglil, mi to tak jako i... Jo, když se podíváte ještě jednou na ty holdings, tak jo, to je všechno prostě... To je všechno... Jo, takže bylo to, to všude samé, takže bylo. Ale jako zase, jako zase tak jsem to úplně nestudoval, jo. tam nějaký total nebo něco? Je fakt, že když tohle všechno sečteme, jo, tak to asi nebude dávat stovku, jako. Nebo bude? Já ne, nevím, spíš ne. Napadá mě jediné, že by tam byla nějaká syntetika, nějaké swapy s někým, kdo by v podstatě ty treasury jako držel a ten výnos jim jako vyplácel. Jo? ale z toho výnosu, co tam jako vidím, tak, tak to více kopíruje to, co by to asi mělo dávat, pokud by byly 100% investovaní v těch, v těch T-Bills. Jestli to někdo máte načtené, jestli tam někdo stě, tak dejte vědět. Jo. Alokace. No, jo, tady vidím. Sovereign 99%. Amerika 99, Government 99. No, vypadá, že to je všechno v tom naložené. Jo. Takže to tam. Jo, no, nevím, co se tam vyčetl teda, ale i výnosově, i tady to, co tady vidím z toho profilu, by to mělo být všechno v tom, těch, těch státních dloupisech. Ještě mě napadá třeba, že mají, že... ne, to je asi blbost. Ne, nevím, nevím. Jdeme dál. Tak, uh... Jinak teda popsat, jaké jsou hlavní rozdíly, výhody, nevýhody držení dlouhopisu, a ETF proti pravým um, jako já tam žádné velké rozdíly nevidím, samozřejmě jedna, z, jedna z nevýhody je že tam máte poplatky nějaké, ale když je to ETF velké, tak to expense ratio je docela nízké, takže tam by to mělo být pár desítek bodů. Um, ale to vám může si dělat klidně celý výnos, pokud je to, co, ty co zbyt na nula, ty to tak není, takže to je jedno. A potom, samozřejmě, pokud je to syntetická věc, tak v podstatě tam máte riziko proti protistrany. Jo. Což, ale já jsem si myslel, že to IB, iB01 není syntetická věc, ale jako teďka jste mě trošku, trošku nahlodal. Um, já se na to podívám ještě potom. Jo, všechno, co je jakékoliv syntetické ETF jo, to znamená, že nemá ten, ten podklad jako reálně, že ho nedrží tak vždycky nějaká malá, nějaké malé riziko prostě proti strany. Že prostě přijde nějaká velká bankovní krize jo, a um, jo, ty banky to semele a ty banky se nebudou schopny vypořádat prostě mezi sebou. Jo. Takže bacha na to. Na ty syntetická ETF je, je, dobré to vědět. Jo. Samozřejmě uh, ta pravděpodobnost je extrémně nízká, ale uh, nějaká tam vždycky je. Jo. Ale říkám, to podle mě není ETF. -ka. Tak, jdeme dál. Uh, ahoj, Jardo, musím říct, že se tu hezky uvolnila atmosféra ke konci roku v těch komentech, ať už Pfizer, Bac nebo ty baterky, ale k věci, já si ti poděkovat za každodenní sednutí finančního světa a edukaci, kterou máme zcela zdarma, trošku mého příběhu. Investuji od roku 2019, prošel jsem více do YouTuberů, podcastů a poslouchám přes rok každý den. A uh, tak děkuju. Děkuju. Uh, hmm. Tak, to je všechno z uh, YouTubeu YouTube. A pojďme ještě na mi to Mám tady uh, dvě věci. <coughs> jo, to je docela zajímavý. Ahoj, Jardo a posluchači. Doplňám informace k dotazu ohledom Virgin Galactics. Uh, by som sa tejto firme velkým vyhnout. Firma budoucí rok ukončí lety a bude se zaměřovat na vývoj a výrobu nového rekotoplánu, která dávají all in na to, že se jim podaří v podstatě na první pokus let s novým raketoplánem, což je velmi diskantní a odvážné v airspace industry. Zakladatel firmy Richard Branson se nedávno vyjádřil, že už neplánuje investovat cash do této firmy. Přikládám víc informací z portálu Cosmonautics. Letu malého komerčního suborbitálního raketoplánu Unity od Virgin Galactic si už moc neužijeme. CEO společnosti prohlásil, že od začátku příštího roku začnou létat jen jednu, jednou za čtvrtletí a do konce roku pak pozastaví lety úplně. Firma se bude soustředit na vývoj novějšího raketoplánu Delta, který umožní zvýš, vyšší kadenci a bude mít jednodušší modulární konstrukci. Z VSS Unity přitom uskutečnila Virgin Galactic první komerční let teprve v červnu letošního roku a od té doby má za sebou pět komerčních letů. V plánu jsou nyní lety Galactic 06 v lednu a 07 v prvním čtvrtletí 24. A uskutečnění 08 ještě jednají, došlo také ke snížení zaměstnanců na 840 ze zhruba 1100 ve prohlášení CEO má společnost dostatečný kapitál na dokončení dvou letounů Delta, tak aby mohli odstartovat v roce 2026. No, tak to mají teda těžkou jako hranu jedou, tak uvidíme, jak dopadnou. Samozřejmě nikdy, neříkej nikdy, ale, ale je to teda velice jako risky záležitost. Díky, Sebastiane. A poslední věc je od Toma. Dobrý den, Roslave, díky za skvělá videa. Kromě kvalitního obsahu je to pro mě často i dávka smíchu. Například v poslední době jako robot skočil ve fontánce, jo <laughs> to bylo dobrý, nebo Rangers, Devils, Bentley, Volkswagen, Alfa Romeo, boží. Ale vážně, jak byste prosím zareagoval na argumenty, které by se vám pokoušeli rozbít část teze na dino, a to, a to, to tu, že si staví uh, nové obchody od základů. Za dino staví v postinflační době za nové ceny, když to konkurence má postaveno za staré, nižší ceny. A za druhé předpokládám, že Dino staví nízkoenergetické, nízko to znamená energeticky, to znamená počítá se proti počítá, že proti konkurenci ušetří na provozních nákladech. Ten energii však šly za poslední 12 měsíců rapidně dolů, například se na plynu v Evropě 65%, to znamená výhoda v nákladech oproti konkurenci je asi setřená. Děkuji a krásné Vánoce. E, Tomáš, tak Tomáš, děkuji. Já strašně jako vítám Jakékoliv snahy bourat moje teze, já mám vždycky radši short reporty než, než long. Takže jestli máte někdo problém s něčím, co vám portfolio, tak mi to, to prosím napište a napište mi proč a snažte se mi to úplně maximálně rozbít. To Já budu vždycky za to strašně rád, že to samozřejmě tí přemýšlet. Jinak ale co se týče toho vašeho, tak já bych to mohl otočit vlastně proti vám snadno, protože. Um, Protože zaprvé Dino si staví svoje, tam máte pravdu, ale konkurence svoje nestaví. Jo. Naprostá většina těch konkurentů má jako velké ty prostory má na, v pronájmu. Takže já můžu snadno otočit a říct, že zatímco Dino si nájmy nezvyšuje, tak nájmy těch ostatních rostou. Jo. Takže to je jedna věc. Tam je prostě, jo. Oni k tomu přistupují fundamentálně jinak a co těch nákladů týče, tak to taky není zase taky velký problém, protože ten, ten podíl nákladů na energie uh, není zase až tak velký, uh, co se týče jo, jako těch celkových tržeb. No. Uh, to, budou, to, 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 jsou opravdu jako nízké, možná desetinky procent bych řekl. Um, takže to není zase tak jako uh, zásadní věc. Možná to bude třeba, ne, teďka přesně nevím, kolik to může být, ale nebude to, nebude to moc velký, nebude to moc velká část uh, na těch maržích. A navíc ještě se zajímavé, uh, Dino uh, už nějakou dobu na ty střechy svoje montuje soláry. No, takže um, je to zase takové jako long term uvažování, samozřejmě s tím spojené nějaké náklady, ale, ale um, také nějaké úspory. Takže tohle je mě zase musím říct, jako až tak moc netrápí. Takže opádně díky. Uh, díky za příspěvek. No a to je všechno, takže uh, vám popřeju krásné svátky. Um, Učíte si to v klidu. A uh, já budu teďka teda týden pryč. A jak jsem říkal včera, uh, vychází to takže že vlastně 3031 30. je sobota neděla. Uh, prvního ještě nový rok. Takže já asi, takže se uslyšíme asi až v Novém roce. V Novém roce a to pravděpodobně v úterý. Tak se jděte krásně, užijte si svátky a v Novém roce zase naslyšenou.